Takže, každopádně k tomu, co se teďka teda děje na Twitchi, a co se bude měnit a co bude trošku odlišný. Takže takhle, je to pár hodin zpátky, respektive začalo to včera, kdy začaly přicházet e-maily, bez jakýhokoliv ohlášení nebo varování, začaly přicházet e-maily některým streamerům a některým streamerům začaly chodit i e-maily dost ve velkým. Tyhle e-maily obsahovaly klasický strike, tak jako známe například z YouTube. To znamená víceméně ohlášení toho, že nějaký z tvého kontentu musel být vymazán, protože používáš muziku, na kterou nemáš licenci, na kterou nemáš práva a na základě toho dostaneš jeden strike, následně druhý strike a v případě, že obdržíš třetí strike, tak tvůj kanál je vymazaný a jakožto streamer musíš na Twitchi buď to začít od znova, nebo vyhledat příležitost někde jinde. Tohle se začalo dít pár hodin zpátky a Twitch se k tomu relativně rychle vyjádřil na svém Twitteru. Tyhle claimy přišly od Universal Music Group. Když si vyhledáte Universal Music Group, tak zjistíte, že zastupují interprety jako je Lady Gaga, Taylor Swift, Jonas Brothers, Adele, Kanye West, Lil Wayne, no ale dobře, mimo jiné teda z těch, který nás můžou zajímat, tak jsou pod nimi taky například skupina Queen, Elton John, Avicii, Metallica, Rammstein a dobře, nás úplně prostě nezajímá jako Enrique Iglesias nebo 50 Cent, ale zajímá nás Metallica, zajímá nás prostě ABBA, zajímají nás tady tyhle ty věci. Universal Music Group je jedno z největších v podstatě hudebních nakladatelství nebo vydavatelství, pardon, na světě. A tady tohleto se začalo víceméně řešit v posledních 20 hodinách. Co se vlastně změnilo, nebo co teďka je trošku jinak? Co bude jinak? Minimálně na našem streamu. Věc se má tak, že od začátku, nebo už několik let, je v podstatě pravidlo na Twitchi a v rámci smlouvy, kterou máš, a že by si neměl přehrávat muziku, na kterou nemáš licenční práva. Samozřejmě to, jestli práva máš nebo ne, se upřímně moc nekontrolovalo a proto jste mohli úplně v klidu na každém streamu poslouchat jakoukoliv muziku jste chtěli bez rušení a výsledek toho v podstatě byl, že nějaký algoritmus, nějaký, jak my říkáme, robot, rozpoznal, že tahle ta muzika velmi pravděpodobně není tvoje, velmi pravděpodobně na ní nemáš práva a proto ti zamutoval ten záznam, kvůli kterýmu potom bylo třeba problém, nebo je problém, jak kdyby ten obsah dál monetizovat nebo nějakým způsobem s ním nadále pracovat. Tohle je věc, se kterou jinak děkuju moc, Pakatarane, potom to ještě jednou přečtu, díky. Víceméně důvod, proč se to neřešilo, bylo ten, že všichni streameři byli OK s tím, že se jim zamutujou záznamy a jelikož prostě zpětně tím pádem, jak kdyby už nikdo neřeší to, jestli jaká muzika tě na tom streamu hrála, protože ten záznam je prostě mutnutej a zdarec. To je samozřejmě jako kdyby nepříjemný, ale jseš ochotnej to risknout v uvozovkách, jseš ochotnej tady s tímhletím pracovat. Co je teďka jinak teda, nebo všechno je v podstatě v úvozovkách stejně, ale co se změnilo a co napadly konkrétně, tak byly klipy. Oni přišli a začali claimovat v podstatě nárok na tu muziku, která je v klipech. Protože na rozdíl od záznamů, tak klipy nejsou automaticky mutovaný stejně jako záznamy. A konkrétně se dožadovali vlastně jak kdyby strajknutí klipů od roku 2017 do roku 2019. Přímě sám třeba neznám důvod, proč tam není 22, nebo minimálně ta část toho roku, ale jelikož ten systém klipů je na Twitchi 5 let a 5 let na něj nikdo nehrábl a 5 let to nikdo neřešil, tak v podstatě ty klipy v té databázi jsou postupně nějakým způsobem strajkovaný. Je potřeba si uvědomit, že vzhledem k tomu, že žijeme ve velmi zajímavé době, kde všichni prohlašujeme, jaká je svoboda, jak teďka všichni vlastně jsme hrozně svobodní a podobně, ale jak si říká, kde začíná svoboda jednoho, končí svoboda druhýho. A v tomhle hledisku my totiž jako content creatoři aktuálně budeme muset respektovat dle mého názoru velmi nesmyslný zákazy a velmi nesmyslný pravidla, které jsou nějakým způsobem stanovený. Mezi ty pravidla aktuálně tedy spadá i pouštění muziky. A muziky, na kterou nemáme licenci, muziky, na kterou nemáme oficiální práva.
Můj postoj k tomu je takovej, že, nebo respektive můj názor na to je takovej, že by na to mělo být nahlíženo trošku jinak, protože je otázka, jestli tohleto je přímá monetizace kontentu, který není náš, jestli tohleto je přímá... Hele, v klidu, jenom ještě vás zabrzdím, protože vy všichni píšete Twitch Weird Champ a ukazujete na dveře. Tohleto není úplně tak jako gigantický problém, nebo je to gigantický problém Twitche, ale není to úplně něco, co by vyloženě Twitch zapříčinil. Protože Twitch je v tomhletom případě taky částečně oběť. Jo, v podstatě přijde vydavatelství, který asi nárokuje práva na tady tuhletu muziku a řekne, vaši content creatoři a vy na tom vyděláváte na tady téhleté platformě a to je špatně a to se nesmí a vy to všechno musíte stáhnout, všechno to musíte strajknout, o všechno se musíte tady postarat a Twitch vlastně nemá moc na výběr, než začít trestat a stahovat to. Je pravda, že jejich komunikace v tomhle hledisku není úplně optimální. Oni například řekli, stáhněte si všechny klipy od 2017 do 2019, kde by mohla být muzika, která není vaše. Ale zároveň už nám dali přístup do té databáze těch starých klipů, takže my je nemůžeme najít. Tím pádem je nemůžeme vymazat. Takže my dostáváme strajky na něco, co nejsme schopni vymazat. To je problém Twitche. Další věc je, že Twitch dokonce nedal ani možnost a nechal se slyšet na Twitteru, že už na tom pracují. Mazat ty klipy hromadně. Já jsem dneska musel po desítkách to mazat, protože víc mi to prostě neumožnilo. A vymazal jsem přes 2000 klipů. A přesto se ke spoustě dalších klipů už nedá dostat. Tohle to teďka bude čekat v podstatě každýho streamera. A v moment, kdy streamujete na Twitchi, tak budete muset respektovat to, co se tady teď bude dít. Protože aktuálně se to všechno řeší jenom zpětně. To znamená, v záznamech je to mutlý, tím pádem ti na ně nikdo nesahá, nikdo to neřeší, jaká muzika ti tam hrála, protože to není na tom záznamu a oni to zpětně už nedohledají. Teď se zjistilo, že na klipech se to teda dohledávat dá, že jo? A tak klipy prostě klejmujou a budou se střelovat. OK, to je nepříjemný, ale i to Twitch dokáže vyřešit podobným algoritmem, jaký používá pro mutování v podstatě těch jako past broadcastů, těch starších vysílání. A tak velmi pravděpodobně přijde to, že i klipy budou zamutovaný, což ano, ztratí to velkou pointu. Čeho jsou plný klipy? Většinou hlášek. To je, jak někdo zařve nějakou kokotinu. A teď si představ, že tady ta pasáž bude mutnutá taky, protože ti v pozadí hrála muzika, na kterou nemáš právo. Aktuálně někteří streameři se k tomu staví tak, že budou normálně dál poslouchat jakoukoliv muziku, která se jim zlíbí a následně využijou toho, že robot jim v uvozovkách automaticky mutne záznam a oni si vymažou všechny klipy na konci streamu. To je třeba jedna z variant, jak se vyhnout aktuálně problémům, který můžou nastat. Já jsem se rozhodl k tomu přistoupit malinko jinak a budu hold respektovat 100% pravidla, jak jsou napsaný a řeknu vám, co to teda pro nás znamená, kromě toho, že vaše oblíbený playlisty a muzika tady už prostě teďka nebudou. Jedna věc, taková zajímavost je, že tady tohleto klejmování je spekulace o tom, že teďka přijde od vícera studií. Přišlo všechno tenhle týden. Všechno to přišlo tento týden, zhruba ve stejný dny, kdy Facebook oznámil rozvolňování opatření. Teď už to zní všechno, jak vole, opatření proti koroně. Ale Facebook oznámil, že díky úžasné spolupráci s úžasnými hudebními tvůrci a studii a vydavatelstvími dokáže rozvolnit opatření a tím pádem například všechny Insta Stories už jsou absolutně free, co se muziky týče a můžeš tam dávat, co chceš. Co se týče Facebook videí, tak tam ty restrikce budou taky výrazně menší díky spolupráci s těma nakladatelstvíma nebo vydavatelstvíma. A co se týče Facebook streamů, tak i ty budou mít nějakou formu úlevy, kterou zatím nejsou schopni zveřejnit. Ale víceméně je to docela prazvláštní, protože Facebook v jeden týden přijde a řekne, hele, je to bomba, uzavřeli jsme skvělý spolupráce prostě tady s těma skvělýma vydavatelstvíma. My s nima teď budeme dělat a díky tomu lidi, co budou u nás tady na té platformě, tak budou moct využívat víc hudebního obsahu, než tomu bylo doposud. A v ten stejný týden přijdou ty největší vydavatelství za Twitchem a řeknou, tak co vy kundy, stáhněte kalhoty, kdo tady používá naši muziku? Náhoda? Je to náhoda? To asi těžko! Nevím. Co to znamená pro mě? Co to znamená pro nás? Co to znamená pro většinu streamerů?
Můžeme mluvit o tom, že nějakým způsobem to stoprocentně automatizovaný není, protože ne každý streamer na všechno dostal prostě nějaký strike. To znamená, že je evidentní, že čím větší streamer, čím větší pozornost, tím víc se to bude řešit. Pro nějakého streamera, který má 30, 50, 100 diváků, bych neřekl, že tohle bude velký problém a bude mít dál mutnutý ty záznamy a je otázka času, než sice i jemu začnou chodit strajky, ale teďka to aktuálně asi není úplně pro něj tak moc relevant. Čím větší streamer, tím větší pozor si ale na tohle bude muset dávat a pro mě jakožto pro streamera, který už taky disponuje pár tisíci diváky v podstatě na každém streamu, tak je tohle to prostě nebezpečný. Protože stačí 3 strajky a máš ban na té platformě. A já si samozřejmě na tohle musím dávat pozor. Věc, která se řeší a kterou v podstatě Facebook využil pro tu komunikaci s těma vydavatelstvíma a proč Facebook zvládl udělat nějaký to rozvolnění tady těchto opatření, tak je, že Facebook... Přidejme k tomu ještě, že jsou tady všechny ty věci jako Article 13 a tady tyhle ty věci, které teprve přijdou do platnosti a to ještě teprve bude mela. Tohle je jenom začátek. Uvědomte si, že tohle je jenom začátek. Jo, jsme úplně, prostě tohle jsou grassroots toho, jak ty pravidla budou nastavený pro všechny. A co se týče toho, jak to Facebook v podstatě ukecel, tak víceméně ta komunikace z jejich strany, alespoň z toho, co je dostupný, nějakým způsobem jako ta argumentace proběhla tak, že řeknou, hele, my tady máme super content creatory, oni tvoří content, ale oni ho nestaví na té muzice, protože ke každému tomu contentu je vždycky video content, který je ten hlavní. A to, co se děje kolem toho, to je v podstatě jenom muzika v pozadí, na které oni přímo nevydělávají ani ji přímo nemonetizujou, protože v podstatě všechny příspěvky, které tam jsou nějakou formou dobrovolný. Pokud ty dáš subscribe a odebíráš tenhle ten kanál, a není to hudební kanál, neděláš to pro muziku, děláš to kvůli mě, děláš to kvůli té hře, děláš to kvůli čemukoliv jinému, jenom ne kvůli té muzice. Takhle oni to v podstatě prezentujou. Je to je to, co ty si pouštíš jako pro práci do pozadí. Takže pokud víceméně nemonetizuješ to přímo skrze prostě další videa, další content a nezneužíváš té muziky pro svůj nějaký výdělek, tak to zvládli takhle s nima v podstatě odargumentovat. A tohle je ten tenkej let, kdy vlastně streameři a content creatoři se v tomhletom hledisku musí nějakým způsobem obhajovat. Že my vlastně nevyděláváme díky té muzice. My nemonetizujeme tu muziku. To je jenom něco, co je tam v podstatě v pozadí a je to úplně naprosto irrelevantní v uvozovkách. I když samozřejmě všichni víme, že určitý vliv to má. Spekulovat o tom, jestli je to správně nebo špatně, je těžký. A já doufám, že tady tohleto se zvládne v budoucnu změnit. A že se na to bude nahlížet malinko jinak. Aktuálně ale je stav takovej, že na základě pravidel a na základě podmínek já musím pouštět muziku a mít puštěnou muziku, na kterou mám licenční práva, nebo která je takzvaná non-copyright. A to hold budem muset začít dělat. To je celá story toho, co se teďka děje a co se bude měnit. A upřímně mě zajímá, jak na to budou reagovat ostatní streameři, protože já jsem se rozhodl, že ty pravidla prostě záměrně porušovat nebudu. A že nějakým způsobem a budu asi ctít teda to, co je po mně teďka žádáno. Děláš drama z píčiviny. Kámo, jsi podle mě hrozně chytrý člověk. Tady bavíme, vole, no, whatever. Ježišmarja, děkuju Varoušku, že jsi to zabanoval. A, takže tak, je to docela... Pro mě osobně velká věc, je to velký zásah do toho kontentu a do toho všeho, protože víte, jak já mám strašně rád muziku a playlisty a všechno tady tohleto, na čem si zakládám a co mě tady bavilo a co jsme tady řešili a o čem co jsme všechno poslouchali a tak. A co remixy? Remixy taky ne. Remixy taky ne. Co já jsem udělal jako první věc, v podstatě, a jako první věc, co jsem udělal, je, že jsem vyhledal alespoň nějakou muziku, na kterou můžu koupit licenční práva. A tak třeba dnešním večerem, kdy začneme, tak budeme poslouchat muziku, na kterou licenční práva mám. Nebudeme poslouchat non-copyright muziku. A jsem připravený si nějakou muziku platit. Akorát, bohužel si nemůžu dovolit zaplatit 50 tisíc euro ročně na to, abych mohl poslouchat AC/DC. Ale začneme prostě nějakýma tvůrcema a budeme poslouchat asi trošku víc elektronickou muziku, protože samozřejmě její výroba není tak nákladná a tím pádem je levnější ke koupi. A aby tam nebyly jenom negativa, co to pro vás bude znamenat za pozitiva, je, že všechny záznamy ode dneška nebudou mutnutý, že žádný klipy nebudou smazaný. A pokud se zadaří
a domluvíme to a vymyslíme to s Brexim, tak velmi pravděpodobně bude vznikat i trošku víc kontentu na YouTube, protože tohle to znamená zhruba hodinu a půl až dvě práce, jak psal Brexy, pro něj míň na videu. Protože s čím on musel hodně pracovat, je to, že musel stříhat tu muziku tak, aby YouTube algoritmus to video nesundával kvůli muzice, kterou já poslouchám na Twitchi. Takže a díky tomuhle vlastně všechno zlý je k něčemu dobrý. Bohužel přicházíme o velkou část tohohle streamu, kterou jsem měl rád. Já nadále budu vyhledávat jakoukoliv příležitost získávat ty práva, i kdybych měl, vole, někomu vykouřit, kurva. Já chci prostě, vole, ty práva. Já prostě budu schánět práva na mou muziku, vole. Budu volepisovat všechny, spamovat všechny, budu o to prosit, je mi to jedno. Budu prostě schánět tu muziku a budu si tvořit playlist, na který budu mít licenční práva. A budu doufat, že to prostě ty pravidla a ty restrikce nesmyslný teďka, který aktuálně jsou, tak trošku pozmění. Jo, nejde o to, aby jsme využívali něčí muziku, na kterou nemáme práva a tu monetizovali, na to je vydělávali, ale pakliže hrajou videohru, streamuji pro vás a v pozadí mi hraje nějaká kapela, tak je prostě tenkej let mezi tím, jestli je to v pořádku nebo není. A já si myslím, že v tomhle hledisku by to v pořádku být mělo. Ale bohužel, 25 let starý zákony jsou 25 let starý zákony, který se musí asi opravit. A teď samozřejmě uvidíme, co s tím udělá ještě ten Article 13. Takže, jak říkám, má to nějaký plusy, má to nějaký mínusy. Já jsem rovnou nakontaktoval ještě i nějaký kamarády, který dělají producenty. Nakontaktoval jsem ještě kamarády, který tu muziku dělají. Zhodou okolností, pokud si pamatujete, tak jsme například hostovali tady na Twitchi a mluvili jsme s mým, jedním z mých oblíbených jako producentů DJů, vlastně i zpěvákem a s Tristamem. Takže to je třeba první muzika, on zároveň spadá i pod Monster Cat. To znamená, že to je třeba první muzika, na kterou mám licenční práva. To znamená, že budeme dneska večer poslouchat Tristama, což je muzika sice elektronická, ale mám i rád. A uvidíme, jak to půjde dál. Zaplatil jsem si ještě nějaký další, tady v podstatě i portály, který disponují nějakýma playlistama. Takže vždycky se budu snažit držet tu kvalitu té muziky aspoň nějak vysoko. Nebude to tak, že nám bude pořád hrát jenom non-copyright muzika, ale budete se muset připravit na to, že ta muzika tady bude trošku jiná a že hold už tady svobodně nebudu moc na Spotify pouštět cokoliv budete chtít. Je mi to líto, mrzí mě to, ale pokud chcete, aby tenhle stream mohl dál fungovat, abych neriskoval to, že by se s tím kanálem mohlo něco stát, abych neriskoval to, že budou nějaký další problémy a byli jsme v podstatě v pohodě, tak tady tohle to musíme ctít. A chápu, že vás to za začátku třeba bude srát, ale naprosto na rovinu vám musím říct, že je to něco, na co postupně bude muset přejít každý, pokud se ty pravidla nezmění. Co přesně znamená pro streamera získat si ty práva? V podstatě ti stačí nějaký písemný souhlas autora, ano, anebo whitelist. Anebo být na whitelistu. Co se týče třeba Monster Cat muziky, Epidemic Sounds a tady tyhle ty věci, které jsem si zaplatil, tak mám whitelistnutý všechny svoje kanály. To znamená, že moje kanály automaticky a ten algoritmus bude v podstatě ignorovat a bude mi je nechávat. Takže tak. Kdy už začneš hrát? Nevím, až budu chtít. Co to je za otázku, ty vole? Mohl bys začít poslouchat nějaký ty neznámý kapely, na který se nevstavují tyhle kraviny. No, tak ono vždycky se to na ně vztahuje, že jo? To se vztahuje na každýho v podstatě. Akorát, když máš nějakou méně známou kapelu, anebo i třeba českou kapelu, tak pro mě, i díky tomu, že jsem trochu z hudební branže a mám rodinu z hudební branže, tak pro mě není třeba tak velký problém a se k těm lidem dostat. A dostat od nich svolení. To znamená, že třeba vám dám takový malý teaser, já už jsem se o tom včera bavil vlastně s jedním člověkem. A CZSK playlist zkusím ho obnovit, neudělám ho asi celý, ale zkusím zajistit, aby jsme měli práva na to ho tady přehrávat. Zkusím prostě, bude to na dlouhý lokte a bude to pomalu, ale půjdu one by one, budu hledat, kdo zastupuje ty kapely, co se těch práv na ty písničky týče. Problém je, že práva na každou písničku může mít jiný vydavatelství v tomhle případě, nebo jiná firma. Není to tak, že třeba dám příklad, že Chinasky všechny písničky a na všechny písničky má právo jedno vydavatelství, není to tak nutně, jo. To je prostě... Po každé to může být jiný, jo. Třeba, co jsem se díval, AC/DC mají asi 13, jo. Se týče třeba Queenu, tak to je úplně rozprodaný, jo.
I want to break free má úplně někdo jiný než prostě we are the champions, jo, a tak dále. Takže je to docela složitý, ale já si s tím tu práci dám, protože, vole, muzika je můj fucking život a baví mě to. A nechci se o to úplně připravit. Takže budeme s tím nějakým způsobem bojovat, ale předem vás teda upozorňuji, že to teď bude malinko jiný. A budu rád, pokud to se mnou zvládnete, pokud to nějakým způsobem přežijete a pokud se kvůli tomu hnedka nenaštvete, protože, jak říkám, buď to se to všechno změní a ty restrikce se rozvolní a všichni streameři nakonec budou svobodnější a budou moct poslouchat, co chtějí, anebo tady tyhle ty pravidla ještě stvrdí a začnou platit úplně všude, úplně pro všechny, úplně na pořád. Už teďka v podstatě, pokud jako streamer jako chceš trošku jako relevantně přemýšlet nad budoucností svýho kanálu, tak už v moment, kdy máš prostě pár stovek diváků, tak to není rozumný riskovat. To je můj názor. Jo, spoustu streamerů řekne fuck it, já to mrdám, já budu poslouchat, co chci. Budu pak mazat třeba klipy a budu doufat, že ty strajky prostě teďka nepřijdou, nebo až přijdou nějaký strajky, tak pak teprve to budu řešit. Ale je to zase akorát nějaký riziko, který pak poneseš do budoucna a myslím si, že to za to nestojí. Takže zkusíme tak, jak jsem říkal, něco pozitivního. Na závěr je teda, že díky tomu se hodně zjednoduší tvorba kontentu pro YouTube a že všechny záznamy budete mít teďka unmutnutý. Co rádio? Nemůžeš poslouchat rádio. Nemůžeš poslouchat rádio, nemůžeš poslouchat remixy, nemůžeš poslouchat kaury, nemůžeš poslouchat nic. Ale víte co? Můžu poslouchat, vole, písničky starší určitýmu roku, podle toho, v jakém státě to vždycky je, protože třeba tuším, že u nás se to vztahuje 50 let po smrti autora, že už můžeš poslouchat, nebo tak. Jak to bude s Hollywood Undead? No tak Hollywood Undead samozřejmě nemám licenční práva, takže Hollywood Undead si teďka pustit nemůžu. Jak jsem říkal, co si pustit můžu, na co mám licenční práva, tak je buď to, co nám hraje teďka, což je teda non-copyright muzika, to byla jenom na začátek, a nebo pak tady budeme poslouchat mýho oblíbenýho Tristamano, který ho asi zapnu postupně už teď. Teda, pokud mi to dovolí. Jo, takže já to tam pustím a bude nám hrát prostě Glitch Mob teďka, elektronická muzika minimálně dneska, a pak zase vybereme další playlist. Já zkusím nakontaktovat i nějaký rockový kapely. Samozřejmě, asi ne za začátku úplně ty největší, ale minimálně ty menší bandy, který tvoří nějakou rockovou muziku. Takže tak, opět roku DJX Snapy na streamu vlastní hudbu. Vidíš, to je skvělý nápad. Podle mě bychom si měli udělat vlastní muziku, co myslíte? Podle mě bychom měli začít skládat vlastní muziku.